V tomto videu sa naučíte nakupovať kryptomeny na Kryptomatu. Přihlaste sa do svého účtu Kryptomat a přejděte do sekce Koupit a prodat. Zde si můžete z rozbalovacího menu vybrat dostupné kryptoměny pro nákup. V tomto příkladu budeme nakupovat Bitcoin, proto zvolíme Bitcoin. Poté vložte množství, které chcete koupit buď v eurech nebo v bitcoinech. Můžete zvolit euro nebo vybranou kryptoměnu. Kliknutím na tuto ikonu, pokud chcete například koupit bitcoiny v hodnotě 100 euro, systém automaticky spočítá, kolik bitcoinů obdržíte. Až budete chtít pokračovat, klikněte na náhle transakce. Zde si můžete prohlédnout množství bitcoinů, které nakupujete. Uvidíte zde také aktuální cenu bitcoinu a transakční detaily. Pro dokončení nákupu musíte potvrdit transakci kliknutím na tlačítko Koupit. Tato akce je definitivní a nemůže být zpětně zrušena. Pro pokračování klikněte na Koupit BTC. Systém bude nyní chvíli zpracovávat potvrzení vašeho nákupu. Klikněte na tlačítko Rozumím. Stránka se načte znovu a uvidíte transakci, která právě proběhla. Na pravé straně obrazovky. Klikněte pro zobrazení detailů transakce. Většina transakcí proběhne během pár sekund, ale nezapomínejte, že některé mohou zabrat déle. A to je vše, právě jste úspěšně zakoupili Bitcoin.